Ahoj, tady Wendy z Malého knižního vesmíru a dneska vás vítám u knihůda za září. Září bylo pro mě pracovně i akčně vlastně dost náročný, což si myslím, že bylo vidět z měsíčního vlogu i z vlogů, který byly takový jako special k tomu. A tím pádem jsem, ne že moc nečetla, ale spíš jsem neměla moc energii jako číst, protože jsem chodila z práce dost utahaná a spíš jsem si tím pádem pustila třeba jenom muziku nebo nějaký hloupý seriál nebo tak něco. Přesto tu mám ale tři knížky, z čehož jedna je poměrně tlustoučká a jdem se na ně podívat, protože ke každý mám co říct. Začneme teda tou nejtlustší a to je knížka Nemáte šanci od Jacka Blacka, což je knížka, kterou mám půjčenou z knihovny. Na Nemáte šanci já jsem narazila nějaký knížce, kterou jsem četla předtím, tuším. Myslím si, že to byl možná snad i Bukovský. Určitě, jo, určitě to byl Bukovský a jeho Nikomu nezvoní hrana, o který jsem mluvila vlastně v tom VIPčkovém knihudovi. Odkaz na něj máte dole v popisku, pokud jste ještě neviděli. Mě ta knížka už tím, jak byla změněna v tom Bukovském, vlastně dost zaujala. A říkala jsem si, že by stálo za to si ji přečíst. Tohle je knížka v podstatě o Jacku Blackovi, o jeho cestě Amerikou, o jeho zkušenostech s chlastem, s ženskýma, s drogama. V podstatě se to vrací trošku k literární tvorbě nebo ke stylu jak psaní, tak života Beat Generation, Charlese Bukovského a jim podobných, takových těch jako spisovatelů z Jiralců, který já mám strašně ráda a hrozně si jako v jejich tvorbě libuju. On tady teda popisuje právě svůj cestu Amerikou, jeho postoj k ženským, jeho nějaký sexuální avantýry, různý jako docela i vážní průsery, do kterých on se zaplete, ať už jde o nějakou vykrádačku nebo právě o cokoliv spojeného s těma drogama. A tak je to celkem drsný čtení, samozřejmě to takovýhle knížky prostě bejvaj, ale já to mám hrozně ráda, strašně to žeru. Jako malá jsem si, nebo jako malá, jako puberťák jsem si docela přála takovýhle nějaký život si žít, protože mi to přijde trošku sexy, byť takovýhle život není úplně ten správný a takový ten společensky přijatelný. Což ale přece vůbec nevadí. Kde mi to hrozně fajn, ta knížka je dost tlustá. Má nějakých přes 300 stránek, 300 pade, což se jeví vlastně jako mnohem silnější, ale oni ty stránky jsou z takového toho kvalitního, pevného, silnějšího papíru. Takže to tak jakoby i vypadá, působí je vlastně i do ruky dost těžká. Předmluvu k této knížce dělal William Burroughs, kterýho já naprosto zbožňuju. I na něj jsou tam samozřejmě jakýsi nenápadní odkazy a na jemu podobných, což je taky super a je to moc fajn. A právě knížka Nemáte šanci nám přináší Blackovy historky a zážitky právě z toho drsného a špinavého amerického podsvětí, kterýmu si vládnou tady ty všichni zíralci, bohémové, feťáci, alkoholici, děvky a tak. Hodně nás to zavádí právě do tohohle prostředí, který je hodně drsný, je špinavý, přežít v něm není vlastně vůbec snadný a zároveň nám to ukazuje to, že když si to zažijete a když se v tomhle prostředí a s těma lidma naučíte žít a přistoupíte na jakýsi pravidla hry, tak ten život vlastně vůbec není špatný. A když se v tom skutečně naučíte chodit, tak vám z toho kápnou obrovský výhody, kdy si můžete vlastně žít, jak chcete, a zároveň se mít velice dobře. Což úplně nevím, jestli je ještě v dnešní době jako možný takhle jako naplno a takhle úplně drsně a vlastně dost svobodně a svobodomyslně. Leč věřím tomu, že to tak klidně může být. Chci tomu věřit.
A tohle je knížka, která mě strašně bavila a kterou bych si chtěla pořídit i domů, protože si tím nejenom, že rozšířím právě svoji sbírku zíralců, ale zároveň tu budu mít knížku, ke který vím, že se budu chtít vracet právě ve svých býtnických fázích literárních. A rozhodně si ji hodlám pořídit, protože je nejenom pro mě vlastně drsná, tematicky velice zajímavá, ale zároveň jazykově strašně krásně zpracovaná. Je vlastně dost poetická, je velice zvláštní, na nic si nehraje, nikdo z těch hlavních postav a z těch hrdinů se jako nějak zásadně nepřetvařuje, nedělají ze sebe něco, co nejsou, nemají názory, které vlastně nejsou jejich a které mají jenom proto, aby se zalíbili všem ostatním. Neřešej to, jestli tím, co řeknou, někomu ublížej nebo neublížej. Nehrajou si na takovou tu smetánku a na nějaký velký jako intelektuály a tak. Prostě si žijou život, který je baví, který je naplňuje a který skutečně žijou a neprožívají ho. Což je hrozně fajn. A myslím si, že tenhle přístup k životu je pro každýho z nás strašně moc důležitý, ale strašně moc málo lidí to dokáže. A právě tahle knížka nám ukazuje to, že to jde. Sice tomu musíte asi něco obětovat, pokud takhle žít chcete. Musíte to mít, myslím si, trochu v povaze, musíte to mít v krvi, ale jak už jsem řekla, když se v tom naučíte chodit, a když zjistíte, co a jak, tak z toho můžete vytřískat naprostý maximum. Sice ten život asi nebudete mít úplně dlouhej, za to bude ale velice naplněný, asi i plnohodnotný a hlavně bude prožitej, což je moc důležitý. Jak když jsem řešila, co k téhle knižce budu poslouchat, tak jsem nejdřív chtěla něco, co jsem měla spojený s Beat Generation, což je většinou nějaký jazz a podobné věci, ale úplně jsem zjistila, že mi to k tomuhle jako nevyhovuje, že takovouhle muziku mám spojenou spíš třeba s Jackem Kerouakem a tak, a propojovat to zase s Jackem Blackem mi nepřišlo úplně vhodný a zjistila jsem, že to není to, co bych si přála, takže jsem tak jako pátrala a brouzdila v muzice, kterou mám postahovanou. A nakonec jsem se rozhodla pro The Velvet Underground, který mám hrozně moc ráda, který jsem se zamilovala už někdy v pubertě, od kterých jsem nikdy neupustila, byť mám jako fázi, kdy si je fakt nepustím, protože asi nemám důvod jako si je pustit, nebo není proč. Je to pro mě hodně sváteční kapela a ta se mi k tomuhle přece jenom hodila trošku víc, ať už těma námětama, hudbou. A tak nějak to spolu prostě fungovalo. Nevím proč, vlastně tohle to nedokážu ani jako dostatečně popsat, ale když to funguje, tak není důvod to měnit. Asi tak. Ona ta knižka si vždycky trošičku řekne, jaká hudba se k ní hodí, anebo se ta hudba přihlásí trošičku sama. Takže já těmhle věcem většinou nechávám volný průběh a jdu jim tak jako naproti. A podle toho, co mi to dá a co mi zrovna osud zavane do cesty, tak tomu se přizpůsobím a to vítám vlastně s otevřenou náručí. Což se u téhle knížky a u The Velvet Underground naprosto a 100% vyplatilo a fakt se to povedlo. To Lexington, 125. Feel sick and dirty, more dead than alive. I'm waiting for my man. Pak nám do práce přišlo nový vydání Satanský Bible, kterou já jsem četla, když mi bylo asi 14 nebo 15. A já jsem tím právě asi i v návaznosti na knížku Nemáte šanci začala nějak listovat. Začala jsem si z toho předčítat a řekla jsem si, že to má do prdele fakt něco do sebe. Že to myšlení a dejme tomu jakýsi odkaz téhletý knížky
není tak úplně blbej. A tak jsem si ji půjčila. A přečetla jsem si ji znova a trvám si a stojím si za svým. Tohle dost koresponduje a dost jako hezky ladí s tím, co jsem četla předtím a s Bukovským a s Beat Generation a s tady těma mýma literaturama, který já mám moc ráda. V podstatě je to trošku jejich myšlení v kostce. Nechci říct, že jako tady jako po nocích sedím a čmárám po zdech pentagramy, zapaluju svíčky a řežu kohoutům hlavy, to jako vůbec ne. Nic takového tady jako neprovádím, i když blbej nápad by to asi nebyl. Spíš jsem se chtěla zaměřit na to, co tahle knížka chce říct. Na to, co vlastně chce lidstvu předat. Ona ze začátku je takovýto klasický, asi myslím si, že známý devatero, nad kterým, když se zamyslíte, tak má fakt něco do sebe. Celá ta knížka je v podstatě o tom, ne jak žít, ale vlastně si to s klasickou Biblií možná trošku protiřečí, nebo s takovou tou jako fakt hodně ortodoxní vírou. Celý je to v podstatě o tom, že bychom měli život žít a prožít si ho a ne ho jenom přežívat. Neřešit jako malichernosti, neodpírat si nějaký jako slasti a radosti, byť to vždycky není třeba úplně košer, nebo to je jako lehce třeba nelegální, dejme tomu a tak. Je to o tom, že bychom neměli litovat určitých činů a určitých skutků, protože k tomu, že jsme je udělali, nás samozřejmě co si vedlo, něco, co je z nás, něco, co je v nás a nemáme vlastně moc šanci to změnit. Vlastně se to dost i jako lidstvu současnému, byť už to bylo napsané jako před nějakou dobou, jak se vysmívá. Je to trošku o tom, že lidi časem ztrácejí to svý lidství a stávají se z něj spíš jenom zvířata, nebo víc se dává na povrch takový ten zvířecí pud. A ta zvířeckost, která v nás samozřejmě od prapočátku nějakým způsobem sídlí. Samozřejmě jistý odkazy na nějaký ďábly, démony a podobně tam je. Ale když tady to opustíte a trošku se od toho odpoutáte, co ty satánku? Co ty satánek? Tak zjistíte, že je to vlastně velice dobrý návod na život. Na to, jak si ho maximálně užít, na to, jak využít vlastně příležitosti, které jsou nám nabídnuty, na to, jak využít svých schopností a dovedností. A vlastně vás to trošku, nebo trošku víc podle toho, jak moc to té knižce dovolíte, naučí vážit si toho, co máte, využít toho, co máte a pracovat s nějakým svým skrytým, byť možná trošku zvířecím potenciálem, kterýho se jako vlastně nikdy nezbavíme a kterýho jsme v sobě trošičku potlačili, což je možná, a často se to ukazuje, že je to chyba. A ta knížka je prostě fajn. Jako myslete si, co chcete, ale když se odpoutáte od jistých věcí a od nějakého provozování černých mší, a vyloženě nějakých jako rituálních třeba vražd a tak, což tam není vlastně ve finále, to si jako spousta lidí prostě namlouvá, nalhává a mají to s tím nějakým způsobem spojený, protože kolem tady té knížky je takový jako oblak jistýho jako sociálního a společenského odporu a odpuzení, tak je to myslím si knížka, která vám podle mě dá mnohem víc než Bible jako taková, která je vlastně víc o tom, že jako nějaká spokojenost a nějaká blaženost tkví jako v odpírání si čehokoliv a hraje si to hrozně na ty hříchy a proboha, aby jsme nedošli věčného zatracení a tak. Ale o tom život není. O tomhle je život. Je o tom si to užít. Na maximum. Ty vole, jestli se chcete přežrat a dát si steak, tak si ho dejte. Neodpírejte si ho. Jestli si chcete užít fajn sex se třema dalšíma lidma, tak si ho užijte.
A neřešte to, že je to hřích, protože vám to nikdo neodpustí. To je blbost. Satanský Bibli to chtěl nějakou fakt pěknou trsňárnu, kterou mám ráda. Zase nemám ráda úplně užvaný metal, jo? Takže jsem to nějak poladila a vybrala jsem si Lordy, který jsou skvělí a báječní. Dost mě mrzí, že jsem je zatím neviděla live, ale doufám, že to napravíme. A tohle spolu fakt ladilo a zapadlo to do sebe a já jsem si tohle čtení a tuhle muziku dohromady geniálně užila. Odbočíme, ale úplně, protože tady mám dívku od někud od Radky Zadinový. Tohle je knižka, kterou mám půjčenou z práce a kterou jsem teda přečetla po domluvě s Radkou, se kterou se znám osobně. Je to vlastně moje pracovní kolegyně, byť jako místně dost vzdálená. Já jsem od ní kdysi četla její knižku pro dospělý, která se mi hodně líbila, která mě dost bavila a která mě teda dost rozsekala v té době. A jí právě teď vyšla tady ta knížka pro puberťačky. Brzo, tuším, že někdy v listopadu by měla být druhá, která, jestli jsem to pochopila dobře, by tady na tu měla tak jako volně navazovat. A já jsem s Radkou o téhle knížce mluvila, nějak jsme to vydání spolu řešili. Jsem říkala, že ji budeme mít v práci, že jo, protože knihkupectví je to jako logický, že máte, že jo, i knížky pro puberťáky a tak, až teďkonc kolem Vánoc a tak. A psala jsem jí, že právě kdyby chtěla, takže byť to není můj žánr a už je to pro mě dost překonaný, tak si tuhle knížku přečtu a nějakým způsobem ji jako zpropaguju a vám o ní něco řeknu. Protože vím, že mě sleduje jako spousta mladých lidí a holek, kteří si tuhle knížku podle mě přečtou moc rádi. Na tuhle knížku já budu dělat special recenzi, která vyjde snad brzo, doufám, jestli to stihnu natočit co nejdřív, takže se o ní dneska nechci úplně jako nějak zásadně rozkecávat. Řeknu vám pár věc, samozřejmě jo, je to o 16-letý holce, kterou jako 3-letou holčičku našli obyvatelé jednoho ranče a zároveň jakýhosi hotelu, kam jí odvlekla v noci její vlastní matka a nechala jí tam prostě přede dveřma jenom s náramkem na ruce, kde měla svoje jméno a datum narození. Ona teda, je to i přes sociálku a všecko je tam tady to jako popsaný a vyřešený, takže ona je vlastně u těch lidí v pěstounský péči a vyrůstá tam, že je u těch koní, pomáhá na tom statku a pochopitelně řeší taky ty klasický puberťácký problémy. Zároveň ale samozřejmě trápí to, že neví, co je se její mámou, proč ji tam nechala, proč ji opustila. Na můj vkus to možná řeší až moc, jako mě být 3 roky, tak si jako vlastně, když si to tak vemu, ze svých 3 let si pamatuju prd. A úplně být na jejím místě, tak bych fakt neřešila to, kde je moje matka, která se na mě totálně vysrala a bylo by mi to úplně uprdele, jako kdyby byla mrtvá, jak je mi to jedno. Protože takovýhle člověk mi za nějaký slzy a za nějaký jako přemýšlení fakt nestojí. Tady slečna to má očividně jako jinak než já, takže jí to jako nějakým způsobem trápí, snaží se to vyřešit, chodí do školy, paká na tom statku, jezdí na těch koních, vede nějaký jako kurzy vlastně pro mladý a dětský jezdce. Samozřejmě se tam jako zapletou nějaký kluci, kteří taky bydlejí na tom statku, teď ona neví moc kterýho, teď jako kluci trochu taky nevidí, protože jich chtějí oba, ona chvíli neví, tak to jako takový ty problémy, klasický 16. Tohle je fajn, neříkám, že ne, hezky se to četlo, zrovna v době, kdy jsem to četla, tak to bylo jako příjemný, protože jak říkám, měli jsme v práci hromadu práce, já jsem byla i dost zatížená různýma táborskýma akcema, na kterých jsem buď musela být jakožto jeden z účinkující, nebo bylo třeba je nafotit a tak.
Navíc jsem, že jo, odjížděla na tu dovolenou, takže jsem jako řešila i spoustu věcí okolo a že jsem nechtěla v té době číst nic jako těžkého a komplikovaného. A navíc jsem s tou Radkou byla domluvená, že jí tuhle knížku trošičku zpropaguju. Neříkám, že to je jako velký literární skvost. Jak říkám, a řekla jsem to i Radce, už jsem na to velká, prostě bude mi 25, že jo. Takže číst o nějaký 16, která si řeší svý mindráky, je pro mě jako překonaný problém, dejme tomu. Ale myslím si, že bejt mi těch 15-16, tak jsem z téhle knížky fakt udělaná. Je to dobře napsaný. Je tam pár pasáží, který bych možná vypustila, ale o to nejde. Když si teda vezmu věkovou skupinu, pro který je to napsaný, tak je to fajn, je to velice čtivý. Myslím si, že holky, které to budou číst, tak se v tom jako najdou, protože si myslím, že všechny šestnáctky řeší jako podobné problémy. Možná v tom najdou i nějaké řešení svých problémů, ať už s rodičema, s kamarádkama, s chlapama, no s chlapama, s klukama, s nějakou první láskou, s takovým tím jako plácání se v těch jako podivných rozhašených citech. A pokud si potrpíte, nebo jste ve věku, kdy čtete takovouhle literaturu, tak si myslím, že doporučit to je příjemný a je to rozhodně na místě. Radka Zadinová je trošku vlastně současná Lenka Lancová, kterou jsem četla, když mi bylo asi 10. Ty její knižky mě rozbavily. Tu dobu teda, dneska už bych si ji taky nepřečetla. A jsem ráda, že se jí Albatros teď rozhodl vydat. Myslím si, že i ta další knížka by mohla být fajn. Ta už slibuje snad něco trošku jinčího, protože slečna, o který to bude a která by měla být, nebo je i v téhleté knížce, pokud jsem si to vyložila správně a navazuje to na sebe, by se měla vrátit z nějakého sanatoria, nevím proč, takže očekávám, že to bude trošičku drsnější, možná napínavější, pro mě možná i příběhově zajímavější, ale tohle rozhodně není špatný čtení a pokud je vám těch 13 až dejme tomu 18, nebo si vyloženě i jako starší, třeba i holky mýho věku, potrpíte na takovýhle růžový, puberťácký, možná často trošičku naivní románky, které jsou jako velice oddechový, nejsou nijak jazykově, příběhově náročný, tak po tomhle byste se podle mě mohli podívat. To je všechno, co vám o tom řeknu. Víc bude právě v té recenzi, kde se o té knižce chci rozmluvit maličko víc a ten příběh pro vás víc otevřít. Teď k muzice. Já jsem tím, že jsem to četla tak jako, že po večerech dost, nebo na cestách autobusem a tak, je to jako něžný a miloučký příběh, tak jsem chtěla i něco podobného a nakonec jsem se rozhodla pro Elenu Miles, kterou mám moc ráda. Je fakt, že už jsem si ji dlouho nepustila a kterou jsem poslouchala právě v době, kdy mi bylo těch 13-14, kdy jsem ji tak jako objevila, tak jsem si řekla, že když je to o 16-letý puberťačce a já se tím pádem díky téhle knížce trošku vracím do těch dob, takže by bylo fajn tomu přizpůsobit i tu muziku, kterou jsem v tu chvíli objevovala a začala víc poslouchat. Navíc Elena Miles má krásný hlas. Je to ženská s neskutečným jako hlasovým rozsahem. Ty její písničky jsou vlastně docela romantiárna, jsou taky miloučký, zároveň ale umějí být trošičku drsnější nebo takový jako rytmičtější. A musím říct, že k tomuhle se to jako skutečně hodilo. A na tady pozdní večery a noci, kdy jsem tuhle knižku četla, to byla i jako fajn příjemná muzika, která mě nějak jako zásadně nerozhasila, což se občas u muziky u mě stává. Pro tohle video všecko. Já moc děkuju, že jste se podívali. Doufám, že jsem vám kopla nějakou inspiračku jak na knížky, tak na muziku. Je fakt, že tohle jako moc nezapadlo do konceptu, se kterým jsme začali, ale tak co už.
Recenze na Zadinovou vyjde brzo, zase vám to, že jo, nazdílím, všechno se dovíte. Dejte vědět, co jste za září četli zajímavého vy, co jste třeba poslouchali hezkýho vy, jestli vás zaujala některá z těch tří knížek, o kterých jsem tady mluvila, a zase někdy příště u dalšího videa. Zatím ahoj!